Tak za mě jednoznačně asi nejlepší kulisa, co jsme hráli letos zápasy venku. A na to konto oba dva týmy byly vyhecované. A v momentě, kdy Kladno neproměnilo přeslovku 5-3, tak jsem si říkal, že to je taková ten hokejový Murphyho zákon, že kdo nedá přesilovku, tak ten zápas nezvládne. My jsme naopak 5-3 skórovali a vlastně bych povídal, to byl takový ten rozdílový gól, který nám pomohl. Souhlasím s Tondou, vynikající atmosféra, zápas hrál ve vysokém tempu a dostali jsme první gól, což nás to trošku poznamenalo a přesilovky dneska nám nešly, nedali jsme gól 5-3, naopak jsme dostali a to celý ten zápas ovlivnil naše strany.